Můžeš mi říct, co bylo to, proč ses rozhodl jít studovat, nějakou konkrétní věc, která ti v té firmě nevyhovovala, kterou si potřeboval nějak posunout, chtěl změnit? Jak už si řekla, tak ta situace je u nás trochu specifická. My jsme rodinná firma, dochází tedy ke generační obměně. Je tady takový požadavek, aby se ta firma někam posouvala, aby jsme nezůstali stát v tom, co jsme se za ty roky naučili. Lidi se na to zvykli, i vlastně vedení se tak nějakým způsobem nasměrovat tím směrem, že je potřeba vyhledávat nějaké nové příležitosti, ale ty příležitosti se sami nás neosloví. Je potřeba k tomu mít ty lidi. A vzhledem k tomu, že tato záležitost pomaličku přesouvá se právě na ty další generace, tedy včetně mě, tak logická úvaha byla taková vzdělávat se, jo? Zjistěvat názory jiných, rozvíjet se v tom pohledu na svět, který je kolem nás, který se mění čím dál rychleji a je velice nebezpečné z našeho pohledu zůstávat stát na místě a čekat, co se stane. Chceme být na to připraveni a to je ten důvod, proč jsem tady. Jako manažer z praxe se setkáváš s různými situacemi a i s těmi méně manažerskými. Co bylo, nebo co je tak nejvíc, co tě trápí, nebo co bys si rád v té své praxi změnil, posunul? Ty jsi se mě původně zeptala na trošku jinou otázku, aby na ní možná navázal. Tebe zajímalo, pro co jsem si sem vlastně přijel, co bylo jakýmsi mým očekáváním. A já jsem se samotný trošku překvapil tou odpovědí. A bylo to jednak jakási nejistota z nové role, která nám neměla přijít. Jsme rodinnou firmou, připravuje se jakási generační obměna. Je tady určitý tlak na to, abychom se posunuli dál, abychom nezůstávali stát na místě, aby jsme přicházeli s novými podněty. A logicky nové podněty od těch samých lidí, kteří 20 let dělají tu samou činnost, prostě nepřijdou. Takže chtěli jsme se podívat na to, jak to chodí jinde, načerpat jakousi inspiraci a v tomhle ohledu bylo toto vzdělávání pro nás docela zajímavé. Moje očekávání bylo jednak teda co se týče rozšíření obzorů, pak jsem se taky těšil na své spolužáky, na lidi, kteří řeší podobné situace, podobné problémy. Zajímal mě vhled tak nějak jaksi do mých problémů zvnějšku. Na druhou stranu, co asi nelze očekávat, a přiznám se, že já sám jsem to ani neočekával, je jakýsi jednoznačný návod, něco, co by bylo univerzálně aplikovatelného, nějakých 10-12 bodů, které když budu aplikovat ve své firmě, tak ji povedu k zisku. Takhle to bohužel není a upřímně řečeno ani by být nemělo. Takže jsem rád, že stejným způsobem k tomu přistupují také lektoři tohoto kurzu. A myslím si, že to hlavní, co tady získávám, je možnost dívat se na své problémy trochu jinýma očima. Trochu se odosobnit od toho pohledu člověka, který je v té společnosti jaksi integrován a spíš se vžít do role nějakého pozorovatele, který má určitý nadhled a je schopný se dívat jaksi za horizont, kam si do té budoucnosti, což je to, co teď potřebujeme. Je něco opravdu konkrétního, co by si mohl jmenovat, že ti to jako cvaklo v hlavě a řekl jsi, jo, to je vlastně ono, co je prapůvodem toho, co nám ta firma dělá. Teď jsem si šáhl na tu věc, o které pořád uvažuju a nemůžu se dostat k tomu meritu věci. Přiznám se, že není to výuka v tom slova smyslu, na jakou jsme zvyklí z klasického konvenčního vzdělávání, kterým jsme si každým prošli. Je to hodně niterná, hodně intimní záležitost, člověk si to musí tak nějak vnitřně prožít. Hodně často k těmto momentům dochází a člověk si potom uvědomí, že nemusí ty problémy nutně hledat vně u jiných lidí, kde si v té organizaci. Třeba zjistí, že když začne u sebe v nějakém svém vnitřním nastavení, přispěje k řešení problému daleko víc, s vyšší efektivitou a možná se mu v té organizaci bude i líp žít. Byla třeba pro tebe v tomhle směru důležitá ta kompetence naslouchání, podávání zpětné vazby, vnímáš něco tak až opravdu konkrétního, jakoby mimořádně důležité pro tu manažerskou práci? Myslím si, že obecně interpersonální zkušenosti nebo schopnosti, dovednosti jsou cosi, co se v té manažerské praxi podceňuje. Přijde mi, že když se podívám zpětně, jak byl posuzován i mnou samým kvalitní manažer, tak tam jakési ty pevné znalosti, ta odbornost v dané věci tomu více dominovala. Tady jsem se na to podíval trochu jinak
A myslím si, že zpětně trochu i hodnotím jinak svůj manažerský výkon. Takže myslím si, že to, co se tady učím, nebo to, co spíš zatím pozoruji, a doufám, že to v budoucnosti budu umět, nepomůže snad i víc, než kdybych se snažil opravdu proniknout do hloubky a technologické podstaty spousty procesů, které u nás běží. To jednoduše není v silách běžného člověka a ani se to od manažera z mého pohledu neočekává.